Ahoj, já jsem Maky a vítám vás zase u dalšího arku s Vendu. A dneska jsme se rozhodli, že jdeme do jeskyně. Jo, konečně, já jsem víte, že nahledal půl roku asi. Jo, a já jsem tamhle umřela během toho. Počkej, jestli to tam uvidíte. Tak ne, už mi to zelené světlo zmizelo, tady jsem chcípla, jo. No, nevadím. Hezky těsně a my se tam budeme podívat, protože potřebujeme věci z těch jeskyní, což je pěkně na prd. A aby jsme se někam vlastně posunuli, tak to potřebujeme jít tam. Jo, ale tady ještě jenom nás vůbec si bajtovejte, že jsi vevnitř, ne? Ne, nejsem vevnitř, až teďka jsem vevnitř. Mám taky blbej dojem, že možná to někam jakoby hodí. Můžeš takhle pohodně dovnitř, což je jako to jako nová samozřejmě. Jaha. My jsme sem právě zkoušeli vlíst už svodu a furt nás to portovalo. Já ty vole, jsem snad zabugovaná nebo ale co? Ale tady krystal nahoře nad náma, protože? A jo. Myslíš, že to je krystal? Jo, svítí to zeleně. Já si myslím, že možná to bude ono, ale počkej, já se zvuk klumpáč. A vidíte to strašně nahoře. To právě. Jak se k tomu máš jako dostat? Já jako vůbec sám nevím, jako to jde, no. Ne, tak asi vím, že to nejde. Tak jo, zkusíme najít nějaký, který je dol. Jo, to, hej, jo. Taky pozorujem, by the way, já si myslím, že vyjde i budou na 100% pavouci, jo. Který podle mě nám budou dávat za prvé toxic. To je hezký. Počkej, můžeme se brát. Asi ne, nebo... Ne, nejde. Ani budu pláčet. Takže radši si beru meč. A já ho by vidím. Ještě možná vaky, no já jsem, nebo vlastně udělej jednu věc. Dej tap. Dám tap. Napiš ga, mm a tři třeba, jo? A máš to takový světlejší. Dohromady nebo mezera? Mezera tři. Jo, lepší. Jo, mělo by to být daleko lepší, protože jo, aspoň lepší. Uvidíme a... Já hlavně uvidím. No, jako nemusíme furt neustále mít v ruce tu louče. Já ji ani nemám. Já právě taky ne, no. Já jsem si už vyhodil. Jo. Ale jdu tudy. Doporučuji asi, že bychom neběhali. No, já neběhám. Obří houba. Oh, hustý. Já neběhám. Já jsem běhal, právě jak jdeme za tebou. Kam? Teď jsem se vykálel, bo to si šel úplně všude. Jo, jo. Tak jdeme na tu houbu, možná jí sebrat. Hustý. Takže zatím teda ta kejvka by přijde. To vypadá kejvka. Libově. Takže tu houbu sebrat, počkej. Nevím, zkus tam vylíst. Jo, protože mi je teď momentálně zima, jo, by the way. Jo, mě taky. Což není moc dobrý, protože nám to instantně furt ubírá životy, Maky. Teďka jsem se najedla zase v pohodě životy. No to není moc dobrý, se snad pojď do inventáře. Jo, ubíhaj mi, ale když se najíš, tak to jde zase v pohodě nahoru. Kouknu se. Jo, jo, jde to nahoru, dobrý. Mě jako nevěřil. Ale tady máš zase ty krystaly. Jo, zkusíme to. Ne, oni jsou takhle nahoře, dementi. Ale to možná nebudou ty krystaly přesně, který my potřebujeme. Jo, já nevím. Ne, prostě dál, pojď. Ne, já tam chci vylíst. Já to zvládnu. Tak možná ne. Pak jde vylezet. Mohl bych možná právě dělat tak, abys tam jako fakt jako nemohla. No, fakt jdeme níž a níž, ty krásy. Možná jsme si fakt měli asi udělat nějaký... No, Maky, nejde moc dobrý. Jde to dolů nebo co? Jak hovado, ty HPčka. Dobře, tak jdem zpátky. Lidi, já přemýšlím, jak to teďko ale vymyslet. Fakt teďko přemýšlím, jak to vymyslet, aby jsme opravdu dneska mohli udělat ten díl. Aby jsme mohli prostě bejt tady v té kejvce, aby jsme teda mohli konečně dolů. A jako potřebujeme něco na to, aby jsme teda jako tady přežili. Rychle, Maky, pojď, běž. Jo, běžím. Vidím to možná na to, že možná nám bude jít asi střihnem. Dobře. A teď už mi je zase horko. A půjdeme si rychle smaky asi vytvořit, jo, jsme zase kůnutý, koukáme. Jo, jo, teďka se to sekalo, v pohodě. Půjdeme si smaky vytvořit, konečně teda ten armor na ten chlad. Dobře. Tak se jdem zase vrátit domů. Tak už konečně, my máme podchlazení, teda když tam budeme nějaký menší chládek, možná maximálně jsme schlazení. Mhm, já jsem tamhle umřela lidi, takže úplně pecička. A zkusíme to znova tam jít dolů a uvidíme, co tam teda bude. Já jenom
doufám, že nám tohle ten armor bude stačit, protože se bojím toho, aby tam ještě náhodou nebyl větší chlad, teda jak tam bylo to dole. Jež tak dole. Tam znova umřem, to nevadí. Krystal, on je docela blízko. Daleko. To nejde, to je textura. To je škoda. Uuuu. Ty kráso. Netopíři. Oh. Jo, dole. Tak tohle to jsem nečekal. Ty počkej, jsou tady. Je Onyx nějaký. Dobrý, jeden je mrtvej. Dobrý. Onyx, ne Onyx, ale Onyx. A ten modrý byl fakt hezký. Vypadá teda... A tamhle normální jako půda, jakože asi v pohodě, ale jich tam hodně teda. Právě. Já jsem čekal, že tady budou tato. Počkej, co to je? Co to je? Stonožka! Fuj! Vendovo oblíbený! Fuj, běžte s tím on spadnu dolů. Ne, nespadnu dolů. Zap to, dobrý. Fuj lidi, na féra, já nemám rád stonožky, nesnáším je. Jako musím říct, že je dost realistická a vypadá fakt hustě. A jinak, ale co je dobré, tak z něho získáváme, z těch stonožek získáváme chitin, který docela potřebujeme, takže to je fajn. Jo, čekám, kdy vyleze další. No já taky trošku, no. Trošku se taky obávám. Tam je netopír. Aha. Málo. Já taky no. Nebo jakoby mám 3/4, jako v pohodě. Jakoby i jídlo, proč se mi to ještě dává nahoru. Tak pojď, netopejde. Onyx. Proč vždycky jde po mně? Já myslím, že Onyka... No, Monika. A tady máme další. Myslím si, že asi nemůžeme okročovat. Já bych řekla, že ne, no. Že to tam škoda. Ježíš, tady je hodně. Tak na ně. Počkej, cože? Mega Rebeast, cože by se mi to tady ukázalo. Proč mám sakra nějaký poťák na sobě, jakože za chviličku asi umřu? Může se možná pojznutý? Jo, já taky, teďka se mi tam odpočítává nějaký ten. Čas, viď? Jo. A máš okolo hlavy nějaký divný věci. Jo, ty taky právě. No, takže radši rychle papej. No, mě se totálně ubírají HPčka. Jo, mě taky. Jdem nahoru nebo co teď? Já myslím, že to je právě ten nějaký ten poison nebo něco takovýhleho, protože... Už nebudu mít jídlo, jestli to všechno sežeru. No, já taky nebudu mít jakoječku, jako vůbec nic, takže to je docela dost naprkovat. A já mám zlomenou nohu, proč mám zlomenou nohu najednou? Protože máš strašně malý hlápeček, jak si většinou dodělá. Jo, umírám. No, já... Řeknu 3, 2, 1, jsem mrtvá. A tak dobrý, tak se tady spavně rychle, nebo tě možná neportne. Portne mě to k tobě. Já už mám taky zlomenou nohu. Jenže když ty chcípneš, tak jsme v háji. Sakra! No, jsem tady. Já jsem mrtvej. Tak si rychle vem ty věci. Maki, rychle. Mám je, zkusím vzít i ty tvoje, ale to asi nestihnu. To asi ne. Mám je! Mám je, ale musíš pohnout, já umírám, jako fakt umírám tady, ale i teďka umírám, tady je něco, co tě nakažuje, nejsou to ty kytky? Můžeš se uspawnout? Já se snažím tady tu zónu, kde mám teda můžu dát se spawnout, tady. Spawny se někdy, mám 50%. Já to ťuknu, ale musí se děje. Už, počkej. Dobrý. Teďka to mám seklý, lidi, jo, teďka vypadám, jak kdyby to byl vesmír, jo, dobrý, jsme tu, ale my jsme nakažení a furt chcípám. A vzala jsi ty věci? Jo, vzala jsem ty věci. Ok, no já jsem taky furt nakaženej. Co to... Řekla bych, že chcípám. Já taky chcípám. Ale já budu dřív mrtvá, takže... Ty tady zůstaň, já se rychle sem, že ho spawnu. A vezmu věci. Teda pokud neumřem do té doby. Dobře. Protože tady je aligátor. No, já ho vidím, no. Jde po nás. Super! Jsme mrtví. Dobrý, no.
Nevadí. Myslím si, že se asi objevíme na chviličku asi doma. No, vypadá to tak. Jinak, Vendo, máš tady upečený to prvotřídní pečené maso. Jo. Takže pojď si ho vzít, já jsem tam dala ještě jedno. Jsem to uhasila. Jejda. Přijde já s ním. No to Nebo ne, s... já nemám hlad, tak nic ještě. Tak nic, ono se zkazilo. Nemáš hlad, jo, tak já tady budu dělat maso. Možná docela dost. No jasný, mám ještě hodně u sebe. Ještě 3x40. Oh. A dvakrát mám syrové rybí maso. Celkem by mě zajímalo, kde jsem ho sebrala, ale dobře. No, mě teda taky by Asi zajímalo. z nějakýho divného zvířete. Možná. Jo. No a jsem nahata. A stříhat se nebudu, lidi. Všichni mi tam píšete, ať se ostříhám. A stříhat se nebudu. Nechápu, proč. No, já si myslím, že tohle asi bude nejdelší délka co těch vlasů, protože ty jsi mě stříhal, myslím, že ne? No. Stříhal, no nic. Já se stříhat teďka nebudu. A vypadá to, že stejně se budeme muset dostat do té zimní Zóny. oblasti, Právě kde jsme protože... vlastně umřeli minule díky těm vlkům a tak. Jo. Protože jsem našel, že Kyrgyzstán se dají nacházet nejvíc v zimní oblasti. No, takže stejně se tam budeme muset dostat. A tady do té jeskyně prostě musíme vymyslet nějakou protilátku. Asi nám tam prostě ten nějaký vzduch nebo ty rostliny nesvědčily. Nevím, mám Ale pocit, že zase jsme viděli dvě nové zvířata. to je pravda. Stonožka, Vendo, tvoje oblíbená. Tvoj. A myslím si, že jsme to tady mohli hezky ukončit. Bude to takový kratší díl, ale to vůbec nevadí. Myslím si, že dnešních smrtí máme až, takže chvilku prostě chceme být naživu. Jako jo, no. No, asi bych to tak viděla. Takže lidi, mějte se krásně a uvidíme se u dalšího videjka, takže se mějte krásně a čus. Jo, a vím, že vždycky říkám dvakrát mějte se krásně, ale mějte se krásně.